Ahoj, děti. Začali jsme probírat stranu nadepsanou T1 a pustíme se do prvního cvičení. Je zde jednoduché zadání. Opakuj. Budeme opakovat básničku k písmenu T. Tak se připravte, dobře poslouchejte. Tomáš troubí na trumpetu. Tereska zazbubnuje. Talířky u toho hraní. Poskakují po stole. Výborně. Takže jsme se seznámili s básničkou k písmenu T. No a nyní v této básničce písmeno T vyhledáme, ale pozor, už ne jen velké, ale i malé T. Tak pozorně jdeme prohlížet a hledat písmena velké a malé T. Tak jdeme na to. Hned na začátku je Tomáš T troubí, tady je také to malé, na trumpetu, trumpetu, tady bylo dokonce dvě, t. druhý řádek, tereska, zas bubnuje, tak dál už tady už nic není. Alířky tady, u toho, u toho, t -t tady, u toho hraní. tam už dál nic. Poskakují po stole. A ah, tady, tady, tady. Sto, to. -t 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 stole. Kolik jich je dohromady? Čtyři. 5, 6, 7, 8. Jo, dobrý, nezapomněli jsme na nic. Dobře. No a jdeme si zopakovat ještě jednou básničku. Takže opakujte po mně. Tomáš troubí na trumpetu. Tereska zazbubnuje. Talířky u toho hraní. Poskakují po stole. Výborně. No a nyní jdeme říkat básničku z paměti. Tak nejdříve opět společně. Tomáš troubí na trumpetu. Tereska zazbubnuje. Talířky u toho hraní poskakují po stole. Výborně, jde vám to, takže si prosím přerušte video a zkuste básničku sami. No až vám to trošku půjde, tak se vraťte a ještě si ji připomeneme společně. Držím vám palce. Výborně, skvělá práce, takže ještě jednou společně pro kontrolu. Tomáš troubí na trumpetu, Tereska zazbubnuje. Talířky u toho hraní poskakují po stole. Výborně a umíte básničku k písmenu T.